Simulace odhalila, jak rychle se zrodil Měsíc. Nějak takto vypadala 4,5 miliardy let nazpět pravděpodobná kolize prazemě s planetou Theia. Kolize znamenala proměnu celého povrchu naší planety a kompletní anihilaci Theie. Simulace NASA ukazuje, že z vyvrženého materiálu vznikly dva chuchvalce hmoty. Ten první a větší se nakonec vrátil a dopadl zpět na dávnou Zemi. Ten menší a vzdálenější ale vytvořil svébytný objekt, z něhož se začal formovat náš Měsíc. Nejzajímavější je, že na tento efekt došlo zřejmě jenom hodiny po prvotní kolizi Země s Theiou. Ačkoliv šlo o doslova apokalyptickou událost, Měsíci, který z ní vzešel, dost možná vděčíme i za vznik života na Zemi. Existence Měsíce totiž pomohla stabilizovat a zpomalit rotaci naší planety. Jediný den na dávné Zemi trval zřejmě jen pár hodin, což znamenalo, že fotosyntezující organismy měly relativně málo času na zisk energie ze slunečního světu. S tím, jak se díky vlivu Měsíce dny na Zemi prodlužovaly, ale mohly mikroorganismy nakonec odemknout svůj plnohodnotný potenciál. Na konci jejich snahy se pak nacházíte i vy sami.